Spartianské fotbalistky ve čtvrtek odpoledne v generálce porazily běloruské Dynamo Minsk 2-1 a mohou se soustředit na novou sezónu. Ta začíná nedělním prvním kolem proti Hradci Králové. Já za sebe můžu říct, že tak, jak cítím a vnímám průběh přípravy, tak připravený jsme a hlavně musím zaklepat, že držíme zdravotně. Jsme nachystaný, nebo ta příprava vlastně ještě probíhá a teď vlastně o víkendu už nás čeká první mistrák, takže jsme všichni natěšený a těšíme se. 3 roky bez titulu, to je bilance, která je pro svěřenkyně trenéra Janoty ohromnou motivací do nové sezóny. Já myslím, že to není jenom o tom, že to je prostě 3 roky bez titulu. Ta motivace je každý rok stejná. I kdyby jsme ten titul loni vyhráli, tak ta motivace prostě nejenom, že je, ale i musí v tomhle týmu si myslím být taková, aby ten výsledek byl jednoznačně co nejlepší a to je prostě jedině titul. Není to ani tak, že bychom o tom nějak mluvili, že bychom to nějak rozebírali nebo že bychom se na to fixovali, ale z té kabiny a z těch holek je to tak jako cejtit a myslím si, že tomu hodně přidali ty letní změny, které se vlastně v týmu odehrály. Kádr spartianských fotbalistek prošel přes léto velkým zemětřesením a tým bylo třeba po exodu do Slávie výrazně doplnit. Osobně to bylo velký zklamání, ale co se týče kádru, tak si myslím, že jsme to nějak nepocítili. Naopak si myslím, že to bude jenom lepší. V podstatě z té kabiny odešlo něco, co tu kabinu mohlo svým způsobem trošku jakoby svírat a tak jako psychicky nějakým způsobem jako házet takovou deku a teďko ty holky, které přišly, tak vlastně přišly takový svěží, jsou vlastně nezatížení tou minulostí nebo těma věcma, které se stávaly v té kabině předtím. Takže já teďko s odstupem času ty změny hodnotím jako pozitivní. Fanoušci si tak mohou užít spartianský víkend. V sobotu mužské Ačko, v neděli to ženské. Od 14:30 se na vás budeme těšit na Strahově.